Tak čau. Tak dneska mám pro vás další servisní video. Konkrétně teda to bude Mercedes CLK V208, ale rozhodně ten zákrok je stejný na úplně všech benzínových autech, takže rozhodně se vám to může hodit, ať máte jakýkoliv auto. A konkrétně se jedná teda o vyřešení závady a závady tý, že teda vynechává vlastně válec motoru. Já už tady mám teda takhle připravený otevřený motor, protože samozřejmě tuším, čím by to mohlo být a my se na to jdeme mrknout. Tak samozřejmě to, co by vás mělo napadnout jako první, když teda cítíte, že ten motor vlastně nemá správný tah a nemá správný chod hlavně. První, čím se to projevuje, je výkon, ten vám spadne, dejme tomu třeba na polovinu. Druhý, čím to poznáte, že to auto se celý klepe, třese se na volantu, třese se na motoru, na vejfuku a divně vlastně prdí do toho vejfuku. Jo, takže tam je vlastně nepravidelný ten chod toho motoru krásně znát a slyšet. Měl by to poznat každý, jo, že se teda něco děje. No a co to může způsobit? Těch věcí může být poměrně hodně, které tam můžou být na vině, ale půjdeme od těch, co teda jsou nejčastější a nejčastější se nám skrývají teda tady vlastně uprostřed motoru nebo na motoru a to je vlastně zapalování. Jo, takže to je věc, která pravidelně odchází většinou všech těch aut, protože tam vlastně jde proud vysoký, na těch cívkách vlastně se mění ten klasický proud z té baterie a jak ty cívky, tak ty kabely, tak svíčky vlastně dostávají poměrně velký záhul. Takže teď jsem vám teda prozradil první 3 věci, kde byste nejdřív teda měli hledat a zkoušet. A ty, kdyby nezabrali, tak samozřejmě pak teda se můžeme pustit dál do nějakého dalšího hledání. První, co byste určitě měli kontrolovat, tak jsou pojistky. Takže pojistky veškerý vlastně v motoru, nebo který můžou mít jakýkoliv podíl právě na startování a přívodu proudu, tak určitě zkontrolovat. Ty já jsem zkontroloval, všechny mám v pořádku, takže tím to rozhodně není. Zkontroloval jsem dokonce i modul, který vlastně přepouští proud do motoru, ten je taky v pořádku. Tak, já už jsem teda měřil kabely na nějaký odpor a tam jsem teda zjistil, že ty kabely by měly být v pořádku, ale koupil jsem to všechno nový, takže já to vyměním se vším všady, když už teda to budu dělat. Ale my si teda ukážeme to hledání té příčiny. No, takže tady konkrétně je to teda CLK 208, takže tady je to před facelift, takže úplně první model, 230 kompresor, motor M111 a tady je to vyřešený tak, že teda samozřejmě máme 4 válce, takže nemáme tady teda 4 cívky, máme tady vlastně pouze 2 cívky, které upravují proud a 2, jak vidíte, tak vlastně jsou pouze připojený do těch cívek. Takže ty cívky vyrábějí vlastně proud do všech 4 svíček, který teda potom nám zapalují tu směs. Takže ty kabely jsou teda 2, takže to je určitě první, co byste měli zkoušet, pokud je nebudete měřit, rovnou měnit, což u těch kabelů asi se vyplatí, pokud už máte to auto nějaký starší, má víc najeto, určitě vyměnit, dostává to čočky. Jak se dostat vlastně k tomuhle poklopu jsem ještě neřekl, to asi znáte, tamhle je ten poklop, jsou na něm 3 šrouby, které jsou na imbus, konkrétně je to 5, vyšroubujete, odkryjete a máte teda zapalování jako na dlani.
Tak, já vám teda ještě natočím motor, ať vidíte, jak teda to vypadá, když ten motor teda vynechává. Takže takhle vidíte, jak se to celý klepe a prdí to, jo. Že jde to dost nepravidelně. A motor teda taky. Tak, první, co teda vyměním, co bych asi stejně vyměnil, tak jsou teda kabely. A ty teda máme jeden tadyhle, druhý tadyhle. Koukněte se, jak jsou propojený, nebo si to vyfoťte, ať je nedáte obráceně, jo. Ono teda vám to napoví tady v těch plastových krytech, protože ty musíte teda rozebrat a dát je správně, jo. Takže to si rozebereme, rozebírá se to jednoduše, jenom se to vytáhne ven, takhle se to povytahuje. Jo. A to samé ty kolíky, které vedou ke svíčkám, jo. Takže musíte tahem takhle vyndat. Tak, máme venku. Tak a já už tady mám připravený tadyhle nový. Mám tady připravený od Bosche, kdy teda ty původní originály jsou od Beru, takže já bych teda doporučil určitě vám buď ať vemete Bosch a nebo Beru. Jo. To jsou takový, co ty Mercedesy používají, takže tam ta kvalita je shodná. Co se týče čísla, tak tadyhle vlastně máte teda číslo vyloženě toho Bosche, pod kterým teda najdete ty kabely. No jinak, když to máte venku, tak to teda vypadá takhle ten svazek, jo, s tím plastem. Tadyhle se to takhle rozebírá na 3 cvočky, takže to normálně rozeberete, jde to většinou i nechtem. A připravte si teda do stejné pozice tyhle ty kabely a stejně vlastně dejte do toho krytu, jo. Tak a připojení teda je následovně. Poslední válec je vlastně propojený s prvním válcem, když stojíte teda proti motoru. A ten vlastně třetí válec je propojený s tím druhým válcem, jo, na cívce, takže takhle to vypadá. No a my jdeme zkusit nastartovat, jak to bude vypadat. Tak, já jsem udělal test a ten teda zjistil to, co jsem si myslel. Funguje to pořád stejně, jo, takže týkama kabelama to teda nebylo. Takže já půjdu postupně zkoušet poslední a první cívku. K tím se dostanete přes 2 šrouby, vždycky jsou tam 2 a je to vlastně, jak se říká, hvězdička a 10, jo, takže E10 je to. Takhle vám to zaberu. Takže touto povolíme. Tak, jinak co se týče těch nových cívek, tak já jsem teda vzal taky od Bosche, číslo máte tadyhle, podle kterého seženete, objednáte. Jo, vypadá naprosto shodně jako ta originální původní, tady vlastně máte tu původní, tady ta nová, jo, takže je to stejný. No, co se týče vlastně toho spodku, tak to jsou vlastně takovýhle kolíky, ty teda pro Mercedes dodával ne Bosch, ale Beru a zase to jenom z toho vycvaknete, jo, vytáhnete to takhle dolů a do toho nového to zase jenom nasunete, jo, takže takhle se to jenom nasune. Tak a je to tam. Jo, takže můžeme dávat zpátky. Tak, udělal jsem teda další test, co se týče teda téhle cívky. No a tam jsem teda zjistil, že motor konečně běží krásně čistě, tak jak má. Takže problém byl přesně tam, kde jsem si myslel, a to teda v téhle cívce, která teda nedávala napětí tak, jak měla.
Jinak samozřejmě je možnost to i proměřit potom na nějaké odpory, podle toho, kolik se vám tam ukáže ohmů a podobně, takže tím byste měli taky zjistit funkčnost té cívky, ale jak říkám, ta pravděpodobnost, že to bude ono, je docela vysoká, protože tyhle ty součástky jsou prostě spotřební a na tom zapalování teda odcházejí. Tak jo, takže díky za pozornost. Doufám, že jsem vám zase něco ukázal, poradil. Pokud se vám takováhle závada vyskytne na autě, tak už budete vědět teda, co to nejspíš může být za problém a jak ho teda vyřešit. Pokud se vám moje videa líbí, určitě sdílejte, odebírejte a zase příště u nějakého servisního videa. Čau.